Ahojte, vítam vás. Dnes vám prečítam jednu zvláštnu poviedku. Je trošku o prekonaní samého seba, ale hlavne o tom, že vždy na konci všetkého je svetlo a každý si musí nájsť ten svoj domov. Tak sa pohodlne usaďte a ideme na to. Nad krajinou se vznášela mlha smíšená s mastným kouřem spálených těl. Smrť se procházela po nedávném bojišti, posétém mořem posekaných a ohřelých lidských těl a mnula si ruce nad tučnou kořistí z nesmyslného konfliktu dvou znepřátelených strán. Jejichž nenávist je skoro všechny beze zbytku zahubila. Nasávala proň příjemný pach krve, moči, výkalu a spáleniny, prožívajíc až extaktný zážitek blaženosti. Pouze jedna jediná duše jí unikla ze spáru a smrt hodlala toto své pochybení co nejdříve napravit. Stůj, co stůj. Avak se probral z bezesných mdlob temnoty a jeho snaha se hluboce nadechnout byla znemožněná nadměrným tlakem a bolestí v oblasti hrudníku. Když začal po chvíľce vnímat své okolí, uvědomil si, že mu v nádechu brání tělo, které je přes něj napříč přeraleno. S vypětím posledných sil se mu ho napodruhé podařilo ze sebe sesunout, hluboce se nadechnout a opět omdlít. Zpět k vědomí ho přivedl o mnoho hodin později až ranní chlad, jenž jeho zjízvené a čerstvými ranami poseté tělo prostoupil až do nejhlubšího nitra. Každá z ran, jakákoliv zízev, by mohla vyprávět svůj osobný příběh z boje, v němž byla utržená. O tom však samotný Avak neměl ponětí, neboť si po ošklivě ráne do hlavy, uštědřené v nejintenzívnějších chvílích bitvy, vůbec na nic nevzpomínal. Jen neodbytný pocit něčeho nepojmenovatelného, co ho současně děsilo i mu dodávalo silu, ho nutilo vstát. Nahmatal zlomené kopí, ležící vedle něj, zarazil ho do země a s pomocí jeho opory se pomalu postavil na vysílením vratké nohy. Rozhlédl se kolem do svítaním odhaleného hrůzného výjevu a znovu se otřásl. Nyní víc odporem než zimou. Udělal několik opatrných kroků, stále se opíraje o kopí jako o poutnickou hůl. Naštěstí se největší zápach už rozplynul a tolik ho při nadechování nedráždil. Hlavu měl úplně prázdnou, aspoň do chvíle, než se mu v ní, jakoby odnikud, sformulovala slova. Ty víš, co máš udělat. Rozhlédl se kolem, jestli k němu náhodou někdo nepromluvil. Ne, byl zde sám, jako memento nesmyslného umírání. Ty už konečně víš, co máš udělat. Ozval se opět hlas v jeho hlavě, nyní již silněji, jako by mu rezonoval ve spodine lebeční, až mu obličej skřivila prudká bolest zmokvající rány na zátilku. Instinktivně si ji chtěl přikryt dlaní, což ve svém důsledku bylo ještě horší. Přesunul ruku přes svůj obličej a zahleděl se na její znečistění od bláta a krve. Uvědomil si svoji symbolickou náhotu, pozvedl nedaleko ležící modrý plášť, jenž už jeho předchozí majitel nebude nikdy potřebovat a zahalil se do něj. Už tedy víš, co máš dělat? Opět se mu rozezvučilo v mysli. A co mám dělat? Zakřičel, co mu hlasivky dovolili. Máš nalézt cestu domů, odvětil hlas klidně. Nemeškej, nemáš moc času. Sama smrt
ti je v patách a je pouze na tobě, jestli unikneš nebo podlehneš. Ale kde je to doma? Už klidněji položil otázku Avak. Odpověď na sebe nenechala dlouho čekat. Ty to nevíš? Kdybych to věděl, ani bych se neptal. A podrážděně dodal. Vůbec nic si nepamatuji. Jen to dořekl, v mysli se mu objevil mlhavý obraz. Obraz, jenž nemohl vyjádřit slovy a přesto, jako by ho znal odjak živa. Jako by byl jeho součástí a on se toužil s tímto obrazem, respektive s místem, kterému ukazoval, spojit. Najednou cítil neodbytnou touhu toto místo najít a spočinout v jeho klidu. Navíc, jako by i cítil směr, jimž se má vydat. Vykročil opatrně, opíraje se o kopí, pomalu překonal rozlehlé bojiště a když míjel poslední těla na jeho okraji, jako by z něho spadlo něco nepopsatelně tíživého a mohl najednou dýchat svobodněji. Už ani tolik nevnímal chlad a únavu. Vyrazil vstříc směru udanému svým ničerním voláním. Nejedl, prakticky nepil, byl poháňan silou své touhy a současně vnímaním čehosi zlověstného, co mu bylo neustále v patách. Vždy, když se na chvíli posadil, aby si trochu odpočinul, jako by zahlédl, ne přímo, pouze koutkem oka něco temného, mlhavého, jako by to svojí podstatou pohlcovalo okolní světlo. Toho vždy donutilo opět vstát a pokračovat dál. Sám čas se změnil na pouhé věmy, světla a tmy. Důvěřoval svému hlasu, jenž mu klidně přizvukoval. Ano, Avaku, míříš správným směrem, jdeš domů. Nyní se ti to konečně může podařit. Nad hlubším smyslem už ani nepřemýšlel. Jeho mysli vládl klid a prázdnota. V níž byl pouze jedna myšlenka a to na domov. Ani nevěděl, kolik dní, týdnu, měsíců uplynulo od té bitvy. Neměl se ani koho zeptat. Jako by ho jeho vnitřní hlas schválně vedl místy bez lidí, blíže ke světlu, cíle, dále od temnoty smrti. Překonal bažinu, která ho potřísnila svou hnilobou. Prošel hlubokým prastarým lesem, jehož větve mu rozdrásali plášť na cáry a pokryli jeho tělo množstvím nových ran. Nedbal ničeho, ani toho, že síly jeho fyzického těla jsou omezené a vyčerpávají se. Jeho vnitřní hlas mu neustále opakoval, že jsou to jen podružnosti a on mu věřil. Už neměl důvěřovat čemu jinému. Cítil, jak se s jeho odcházejícími silami přibližuje cíl jeho pouti, až jednou opravdu dorazil na trávnatou mítinu a hlas mu odvětil. Jsi tu, přesto spěchej, ještě nemáš vyhráno. Avak zahodil zbytek kopí, jež ho celou cestu doprovázelo, z ramen se třásl cáry pláště a stěžka rozkmítal své nohy v běhu do středu mítiny, v běhu o život. Současně za svými zády ucítil mrazivé dotyky chapadel svého temného pronásledovatele. Snažil se ho zadržet a znemožniť mu další pohyb. Avak se rozkřičel a roztřesený obraz před jeho očima se začal spojovat s vizí jeho nitra. Kruh ohraničený 9 obrovskými, mocnými, do nebe čnicími menhiry, z kterých, jak se zdálo, vycházela vnitřní záře, viděna opět jen koutkem oka, přesto cítěna každou buňkou jeho těla. A tato záře se každým Avakovým krokem, kterým se k ní blížil, zesilovala a přitom zpomalovala temného pronásledovatele.
Tu najednou nohy Avaka na chvíli neposlechli. Zakopli a jeho telo se zřítilo k zemi a několikrát se překulilo. Vstávej! Zakřičel hlas tak mocne, až z okolních stromů vzlétla hejna ptáků a začala kroužit kolem mítiny. Seber v sobě poslední síly, chlapče, už ti chybí jen malý kousek. A opravdu, když zvedl hlavu z trávy, zahlédl kruh s masivními balvany, jen natáhnout ruku. Našel v sobě pro tuto chvíli dobře skryté zbytky sil, vymrštil se na nohy a doklopítal posledních několik kroků k nejbližšímu kameni, o který se opřel hrudí, aby znovu neupadl. Ne! Rozezvučil se zlověstný hlas smrti. Promluvila poprvé. Snad úplně poprvé a zmizela. Tento zvuk Avaka přimáčkl ještě pevněji ke kameni a kroužící hejno ptáku se vyděšeně rozlétlo na všechny strany. Dokázal si to, můj hochu, jsi konečně doma. Jsem na tebe pyšný. Spokojeně zavešelilo místo a Avak pochopil, že to byl hlas této svatyně, jenž ho provázel. Pojď, ulehni k mému středu. Bylo poslední, co mu sám kruh řekl. Uposlechl. Unaveně došel do jeho středu, ulehl tváři k nebi a menhiry jakoby se rozezvučeli povědome známou nádhernou melodií, již už celé věky neslyšel. Současně ho zalilo konejšivě hřejivé světlo, které vysušilo všechny Avakovy slzy radosti i bolesti a očistilo jeho srdce. Naposledy zamrkal, nadechl se a s výdechem, který sebou vzal i jeho duši, vytryskli z vrcholu kamenu zlatavé paprské světla, spojili se nad Avakovým tělem v jeden, který následně jeho duši vynesl směrem vzhůru k domovu. Počúvali ste poviedku s názvom Cesta domov, ktorú napísal autor Pavel Skořepa. Poviedka sa nachádza v knižke Zloviesti. Dúfam, že poviedka sa vám páčila. Ďakujem za pozornosť a počujeme sa na budúce.